Takže já vás tu vítám u mýho dalšího videa a dneska to bude opět z dalšího dílu na hru Mafia 1. No a chtěl bych ještě říct jednu věc. A tou věcí je to, že vám chci poděkovat, mám 300 odběratelů. Fakt je to co parádního. Fakt jako já jsem nečekal, že budu mít 13, vole. To taky. Že budu mít 301 prostě odběratel. Mám teďka v tomto momentě 301, což tohle video půjde asi až tak zítra, 10. A to budu mít asi víc, jako nevím jak to bude. Ale to parádního prostě. Prostě, že budu mít že budu mít prostě tolik odběratelů, to jsem nečekal ani náhodou. A je to prostě něco parádního, fakt. 300 odběratelů. Jo, to zvládnem. Děkuji. Co k tomu dodat? Není záč. Dobre. Káru máme, tak tu jenom si odemknem. Ty vole, Pauli se tak divně směje, ne? Úplně porezkala, ty vole. Jako to se neodemklo. Ježíš Maria. Dobrý. Jdem si ještě tady pro zbraně. K Vincenzovi. Vinci. Už jdu. Vinci. Už jsem myslel, že si honíš. Nehoní si. A kde jste vy dva pošuci? Ty vole, trvá vám to jak na pohřbu. Jak nějakou pistoli, kurňa, co jsem, vole? Já chci taky Thompsona. Já kurňa z toho Thompsona střílím líp než vy dva dohromady, kurňa. O, pálku mi dej, ty vole, budu švihat je po prdeli asi, nebo nevím po čem. No, Kolda jim asi nacpu do prdele, ty vole. Jako jo, fakt nevím. No, jdem, vole, běž. To je taky šulin, hej. No a běž, kam jdeš? Ty vole, to je ichtyl, fakt. Ichtyl, vole, fakt, totální. A mě už nastupujte, vole, jako fakt. Už na tohle nemám nervy. Dopředu si chci sednout, vole, kam si mám sednout, dozadu? Je ty jsi úplně inteligent. Dobre. Sorry. No, dobrý. Kolik máme? 14,5. No, dneska ten díl bude taky kratší trošku. Kratší díl. Dobrý. Jít na domluvené místo ve Works Quarter. Jo, to musím. Sorry! Já jsem nechtěl zajet toho policistu, že jo? To byla jasná taktika prostě se mu vyhnout. Ale to se vám řekne úplně jednoduše, když... Týpek. On tam úplně na, vlastně by, on nám tam prostě šel, on tam prostě šel na tu cestu, to byla jeho chyba. A tam mě ho šel nezlobí, tak prostě, co jsem měl dělat, jakože. On mi tam prostě vejde a, já, jako, nešel mu nějak se vyhnout. No, stát policie, vole. Nevím, proč řekl stát, ty vole. Jako snad, měl si snad říct zastav, zastavte policie. A on stát, vole, co, chodím nebo co snad. Dívej. Trefil jsem ho? Ani nevím. Ale jsme už tady.
Tak. OK, je to tady. Tohle je ideální místo. Tohle? Hele, dobrý. Když už jsme tady takhle spolu, chtěl jsem se vás na něco zeptat. Co pak máš na srdci? Ale dostal jsem takový nápad. Nechtěli byste se mnou jít do jednoho kšeftu? A co je to za kšeft? No, je to velký kšeft. Sám bych to nezvládnul a vy jste mi dobrý kámoši, známe se, rozumíte? A co Salieri, ten o tom ví? Ne, ten o tom neví a ani nemusí. Pro jednou bych ho z toho vynechal, ten už má peněz dost. A co je to za kšeft? Vyhlídl jsem si jednu takovou banku. Cože? V klidu, uklidněte se, je to v pohodě. Ta banka není moc dobře zabezpečená, je to jen taková malá bančička. Ale na konci měsíce mají v trezoru spoustu peněz. Byli bychom docela bohatí, kdyby se to povedlo. A nebo mrtví. Poslouchej, o co ti sakrade. Teď my už jsme bohatí. Hovno, nemáme se špatně, ale rozhodně nejsme bohatí. Salieri není špatný, ale aspoň jednou bych chtěl mít ze své práce zaslouženou odměnu. A nejenom nějaký zasraný podíl. A co ty, Sam? Nejsem si jistý, jestli to je dobrý. Do tohohle já nepůjdu. Rodina pro mě hodně znamená a tohle je skoro jako zrada. Dobře, asi máte pravdu. Kašlu na to, jenom jsem se ptal. Zapomeňte na to. Dobře. OK, myslím, že je čas. Já se jdu připravit. Zlomte vás. Za chvíli jsem tady. Tome, jedeme k přístavu. Aha. Jako vážně, Pauli, jo? Dobrý, no. Ježe, jezdím jak šilenec, ty vole, co jsem si dal po ránu? Tome, co jsi pil po ránu, ty jo, že jezdíš jak šilenec? To je pěkně, to je malo, ty jo. Ani se nerozjede a už tam, ty jo, do všeho naráží, ne? Prostě do každé přikážky, co mu stojí v cestě. Co to je? Slyšel jsi to opět? Ty jo, taká houkačka, ne? Tak, počkáme se na nějaký nákladák. Teď si počkáme na nějaký nákladák a budeme ho sledovat. Na vhodném místě mu věď do cesty a vezmeme si, co potřebujeme. Aha. Už jede týpek. Těla si připadá na mě jak James Bond. Těla, on jede jak posranej, těla. Co děláš, těla? Smykuje do strany. Ten si taky asi něco dal po ránu, se dívám. Jeď, ty vole. Jo, teď budeš... stát tak inteligent. Aha, ne, ty do něj vrazíš. Ty vole, jak tam projel, ne, ať jsi to. Kam jedeš? Jako vážně. Počkej, jo, už si vzpomínám. Já vědu sem. Vědu sem. Musím to tak dobře udělat, aby prostě nešlo projet.
jestli mi rozumíte. A tím prakticky frajera dostanu. Tak. By mohlo, jo, tady neprojede, když, no. A my ho zastavíme nějak, jo. Principálku. Baseballovou pálku. A teď musíme jenom počkat na toho kripla, že? Což na mapě se to nějak... Prostě bude, se to objeví snad. No, tam by se to mělo objevit a mělo by to být úplně v cajku potom. Já myslím si to. To bude. Budeme ničit barák zatím. Hej, ojo, už jede. Teď vyjede frajer. Pek typek, ne, podívej se, teď vyjede úplně. To je fakt idiot, hej, dívejte se, jak on jede prostě, ne? Pauli, hlavně nechoď tam do cesty, jo, jinak jsme v prdeli. Teď tady vyjede, vole. 3, 2, 1, teď. Teď. To je fakt pičus, vole. On jezdí úplně nějak idiot. Umíš brzdit? Umí brzdit, hej, pozor na něj. Jsi piča? A mrdám. Já to můžu mrdat, fakt. Ještě mi knihy mi ujede. Ty vole. Piča. Já už ho fakt mrdám. Já ho prostě zastřelím. A já jsem se hlavně dostat tam, ty vole. Zase to musíme ho zastavit, vole, dokud můžem. Ty vole, ne. Proč mi to děláš? Na nějaký nákladňák a budeme ho sledovat. Ach bože, já to tu teda zastavím. A... Uvidíme se teda potom, no. Já asi radši se prostě zastřelím. Protože než já ho tam vyndám z toho, no to znamená divně, vyndám z auta. Tak to bude půl hodiny, že jo. A prostě tolik času nemám. Takže se dá uvidíme, zatím to stopnu a až to udělám, tak potom budu pokračovat. Zatím teda čus. Takže já jsem tu zpátky a vítám vás tu u mýho dalšího videa. Minule jsme skončili tady v téhle kapitole, nemohl jsem to udělat, ale po druhé jsem šel do toho a zvládl jsem to, takže jsem v tom jejich Scorsese import, nebo co to je do prdele za místo. Ale tady jsme vlastně byli, když jsme šli na misi Bastard se štěstí. A kam mám jet? Aha, tady, podle všeho. Si pamatuju kdysi, tak jsem šel sem.
Korsi si import export, to jsou tyhle ty bedny. Tam pak, co se tady poflachuješ? Dnes se nám hodí každá ruka. Potřebuju, aby se odnes tamhle ty bedny dovnitř do spediční haly. Já si teď odskočím, až se vrátím, ať je to hotový. Jistě, pane. Dobré. Tak, já zkusím nějaký trik. Tak. Dobré. To bychom měli a teď půjdeme za těma týpkama, že chceme pomoct. S těma bednama. Tak. Nazdar, chlapi. Co potřebuješ, kam? Chlapi. Je potřeba odnosit tamhle ty bedny dovnitř do spediční haly. Ach jo, tak dobře. Jdeme, chlapi! Jsi tady s jedným debilem a se mnou, vole. On volá, kdyby tady bylo 10 chlapů. Ježíš, to bude nuda, ty vole. To je fakt super. Jak se máte, hoši? Mě nebavilo, tyjo, tahat bedny. Takže ne? No, to nějak urovnáte, že? Co se položí vůbec věc? Jo. Ovládání. Já vůbec nevím, počka. Akční tlačítko. Je by účkem. Bylo to. Hej, já jsem tam prostě mrzkl. Ale podle mě to musím dělat líp, tohle vole oni nevezmu. Že jo. Jo a jo, dobré, účkem to je. Dobrý. Účkem teda beru a dávám bedny. Já se omlouvám, že tady asi se moc nezabavíte, ale jako... No, vidíte sami, no. Bedny se sami asi neodnesou, bohužel. A jak se říká, bez práce nejsou koláče. Takže my se nějaké koláče chceme získat. No, tomhle, vlastně já to musím udělat, že? Abych potom na něho udělal nějaký dojem. A pak mohl vzít tam ty skorsi si import-export. Takže já musím na něho trošku dát dojem. No. Ještě kolik jich tam ještě je? Tyjo, ještě docela dost. Já to možná zrychlím potom. Jak to budu se stříhávat a tak. Tak možná, že to video zrychlím. Ať to máme trošku takové lepší, no. Ať to nemusíte tady sledovat, že jo. Půl hodiny, jak tady dávám bedny. Jako by to bavilo, pane bože. Dobré. Kolik ještě hoši? 6. Čili vezmete 2, tak bude jich tam... 3 bedny tam budou ještě. Teďka, ano, teď vezme von. Hej, jim se to nějak portne, ne, vždycky, já to musím vzít. A oni to vždycky nějak si jim to portne, tyjo. To je peštve. Hej, já mám strašně moc FPSek. Hej, já mám fakt hodně FPSek, ty vole. Na to jsem vůbec zvyklý. Já nevím, asi to je tou verzi Bandicamu, nebo já nevím, já jsem měl předtím jinou verzi. Ty vole, ten má gunu, ty vole. Jsem měl jinou verzi Bandicamu. A tam prostě jsem měl třeba 30 FPS, jo, a teď mám 55. To je docela rozdíl, jakože. Se vám zdá? Teď mám dokonce 65, ty jo. Nehorázně dobrý. A já vezmu poslední bednu a... Typek už se vrátil, no ty vole. Typek už se vrátil. Vše přijde za náma, ty vole. Tak. Ho už je za náma, ty vole. Už nám jde říct, hoši, vám to trvalo, vole. Šulíni zasraní. Čekám tady jak kripo. No, my už všechno známe. No, tak co? Ale je to tady naházený jak odpadky. Však to je úplně rovný. Ty chuju posraný. Ty taky idiot, ty vole. Bych mu radši mrdl, ty vole. Ale to by posralo celou misi, jo.
Je to tu nahazený jako odpadky. A co já s tím? Ty vole, je to tu nahazený jako odpadky. Mě vůbec nezajímá, jako. Jde se sem. Hej, tam taky borec s ganou, dívejte se. Ahoj. Pane, někdo vás tu scháněl. Chlapi tam u vlaku vás potřebujou, mají tam nějaký problém, ne? To jsem si mohl myslet. Jak tu nejsem, všichni se hned vlákají. Mhm. Tak, ty musíme rychle naházet tyhle ty bedny. Tak. To je taká nuda, ty vole, chodit s bednama. No jo, no, to neděláme. Chlapi tam dole u vleku vás schánili, hej, jsem si tady, kolik mám času, ty vole, než mám se vrátit. Ten pindulín. No, já si myslím, že se vrátí docela brzo, protože myslím si, že zjistí hodně brzo, jak se ho prakticky obelhali. A bude nám to chtít docela vyžehlit tvrdě. Ale já chci být kamarád, že jo, nechci být mrt, takže... Chápeš, bro. Takže nic proti tobě nemám, prostě chtěl jsem jenom bedny. No a... Chtět tři bedny, ty vole, to už bychom měli stihnout. Čekám, kdy vyjede ty vole ze zatáčky. Že, kámo! Co jsi lhal? Aha, už to narazilo. Kolik? Ještě jedna, ty vole, to stíhám, nastartovat a odjet. Poslední. Už přijede, dívejte, jo, už je tady. Už je tady, ty vole. Kurva, zdrej. Zdrej, kurva. Jo. Uhni! Sorry! Zdrhej, vole! Jo! Je to tam! Je to tam, ty vole. Bál jsem se, že tohle právě nestihnu, já jsem to vždycky měl problém stíhat. Proto tuhle tu misi nemám rád, protože ne, že jenom s lístkama je problém. Že ten typek prostě je vždycky zde nějak. Ale s tímhle byl taky problém, ale teď už by prakticky bych měl se o to postarat Paulí se samém. V pohodě. Pohodička. Je mi trošku štve, že to načítání každou misi je strašně pomalý, no. Jako... Ono se to nezdá, ale za tu kapitolu je to docela dost načítání, takže ono to docela zdržuje. No ale tak, už se blížíme ke konci hry, takže to už to hrotit nebudu, že jo. Na co? Ty by musel mě zdrhat, ty vole. Ukaž mi svoji propustku. Víš, co mi můžeš? Vylízat kulky. Nic neuvidíš. Aha. To jsou chudáci, ty vole, oni se tam seknou. Já mezi tím trošku poodjedu. Využiju toho, že mám chvilku čas, když oni mě dojedou rychle, ty vole. Mají káru, vole, z budoucna. Nejrychlejší na světě. Ne, já je dávám v pohodě. Stop. Takže já vás tu vítám u mýho dalšího videa. A opět jsem tady. Vidíte, že jsem tady. Jak máte jen tak pro radost, jak je prostě past. No určitě se ptáte, proč jsem tady. Protože jsem bavil ten pec, ale odnova. Jdeme na to. Jdeme na to, bych nevyrušil nikoho tady. Tak to snad přežijete nějak. No, doufám, že to načte co nejrychleji, protože to docela trvá. Jakože hodně dost. Trvá.
A jedeme. Jedeme, jedeme. Dneska to chci úplně dohrát. Fifu, mafii. Si mám plánu už novou sérii. A tu nechci jít do té doby, dokud nedotočím mafii. Tak. Jo, musíme jít vlastně do toho Scorter, že? Tak dobrý, jedeme tam. Doufám, že mě slyšíte. Protože já mikrofon mám blízko plus. Jsem možná ještě tam blíž. Tak. Protože abyste mě fakt slyšeli. Jo, zase jsem mě ztratil, ty já vždycky ztratím, já mám poštěstí. No a dneska chci dojet hlavně misi jen tak pro radost a hlavně chci udělat tu 19. kapitolu. Aspoň tyhle dvě, kdyby náhodou nic. Sorry, ty vole. O, už mě dojíždí, ty vole. Už mě dojíždí. Jste fakt šulini. Už vám to někdo řekl, jste šulini? Aha. Já tomu aj věřím. Dobrý buk, ne? Dobrý buk. Oši, pozor. Tak. Oši, já vám jdu pomoct. Cílejte, ty vole. Aha. To je všechno, jo. Dobrý. Ty vole, moc snadné, ty vole. Až na zvyk. Sam zajde pro Sally. No, okay. Ohni se. Jedeme. Tak, samé uhni. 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 Ty vole, idiot. Ty ale to jsme všechny vystříleli. Já jsem prakticky zabil dva lidi. A oni se postarali o zbytek. No, tak to se mi docela líbí. To se mi docela líbí. Tak, ty pojedeme zpátky, zase pojedeme přes ně. Tam přes most, ježíš, zase překročení rychlosti, to je hrozný. Chci, ty vole. Rozmlátím to, ale to mám poškození, sakra. Měl bych je to opatrnit. Hlavně bych sem si měl dát omezovač. To bude úplně nejlepší. Dneska to byla fakt paráda. Na něco mluví. Jste se flákali, já jsem poprvé, co mluví, už zajistě. Všude okolo přitom byla spousta chlapků s bouchačkama. Někdo to udělat musel a ty seš z nás nejmladší. Sam má dobrý nápady. Jo tak, Sam. Takže příště vám na to seru, kamarádi. Ten nákladák budeš vykládat ty. Já už na žádnou z těch beden ani nesám. No to se ještě uvidí. Ty vole. Super. OK, tak. Pojedeme teda. Až se ho zase do skladiště, je tady úplně v prdeli nad Labem. Tak to je super. No, co já dělám? No, radši jsem si zapl omezovat, protože tohle auto moc rychle teda není. To by jsem nákladňák a nákladňáky nikdy moc rychlý nejsou. Takže... Pojedu trošku pomalejc. Tak, přes Bertoneho servis to vezme. A pak už jenom tam, jo, to bude možná rychle. Uvidíme. Center Island. Jo, mimochodem, určitě se teďka ptáte, jaká to bude ta nová série. No, to vám říkat ještě nebudu. Jaká to bude nová série, protože... Zatím by to zbytečně, kdybych teďka řekl, co to bude za série, tak pak všichni by říkali, ať to natáčím úplně teďka rychle, rychle. A já to chci natáčet, až dotočím prostě mafii. Nebo až bude na YouTube úplně mafie. Nevím, ještě uvidím. A budu vlastně natáčet jakože v tu hru. Ale prostě víte co. Bertones Autoservice. Super. Ježíš, teď ty... Hej, já nemám benzín. A ono to auto nemá benzín.
Vidíte to tam moment dole, jak máte prostě rychlost, tak tam prostě mi bliká kontrolka, ne? To asi tam to, ta čárka červená, to asi všechno, co mám ještě za benzín asi. Asi jo, ty. To je dobře v prdeli. Snad mi to vyjde jako no. Ale já se by to chtěl možná co nejrychleji zjet, aby mi to vlastně to auto co nejdýl vydrželo. Aby se dají, čím pomalé zjedete, tak tím víc to i tak vyprchám. No nevím. Jsme kousek, tak už to risknu a na to zvládnu a nebudu muset tam někde stavit. Ale tím mi to neklesá ta rychlost. A dobrý. Vezmám to zkrátku. Ne, zkrátku to brát nebudu, ty vole, to dopadne špatně s nákladňákem. Já to šlápnu. Jo, to stíhám, myslím si v pohodě. Sorry bro. Mám byl policajt, ale to mi je úplně uprdele. Jsme tady. Tak brzdíme. Už to snad vydrží, ty vole. Auto, vydrž, vydrž, vydrž. Jsme policajti před náma. A už jsme tady, to dokonce nám najedeme. Aha, my jsme najedeme. Aha, tak už jsme tady. Přijede účest sam ze Salieri. Už, nebo ještě ne, vypadá to, že tu ještě nejsou. Výborně, dokázali jsme to. Tak se podíváme, co jsme to dovezli za zázrak, ne? Jasně. Doufám, že se to cestou nějak nepomlátilo. A sakra, pár se jich vysypalo a doutníky jsou na maďaru. No ale není to zas tak hrozný. Tady se jedna jenom se vrátila, tak ji narovnáme. Do prdele, to se mi moc nepovedlo. Co tam pro boha vyvádíš? Co, no, malinko jsem to tady rozsypal, nic hroznýho. Hele, krabička, co pak v ní asi bude? A do prdele. Tome? Tohle mi nebudeš věřit. Co? Co je v té krabičce? A safra. Myslíš si, že to je to, co si myslím já? No jako doutníky to nevypadá. A na krystalový cukr je to zase moc velký. Řekl bych tomu, že to jsou diamanty. A není to jenom bižuterie. Víš, že ty doutníky vyměňujou za zrcátka, korálky a kvíle píčoviny a tohle jim náhodou zbylo? Tohle jsou tomé diamanty a jejich sakra moc. Já jsem věděl, že by Salieri jim tak neriskoval kvůli blbým doutníkům. No vypadá to, že jsi měl pravdu. Co budem dělat? Necháme si je. Cože? Myslíš, že by nám tohle prošlo? No mohli bychom říct, že jsme nějaký bedny ztratili při honičce, nebo... Ani na to nemysli, ty vole, to je pěkná blbost. Vrať to tam, kde jsi je našel. Já chci skončit s dírou v čele. No, a co kdybychom si každý vzali jeden nebo dva? Myslíš, že ví, kolik jich tam mělo být? Pauli... Okej, už je dávám zpátky. To je dobrý, no, ty vole. Ale co když o nich Salieri vůbec neví? Myslím, že můžeme zjistit úplně jednoduše, jestli o tom ví nebo ne. Jak? Hele, sam už ho sem veze. Oťukneme si ho. A už je tady, ty vole. Už je tady. Takže v tom jsou diamanty. Tak dobrý. Výborně, chlapci. Dokázali jste to, čeká vás. Zasloužená odměna. Jedna bedna se rozbila, ale to nic.
Hlavně, že ty zadní jsou v pořádku. Výborně. Máme ty bedny vyložit, rozdělat a doutníky dát do skladiště? Ne, ne, ještě ne. A proč by? Já na to někoho zavolám. Přece nejste mojí skladnici, ne? Teď si běžte pěkně odpočinout, chlapci. Víte, já výborně, chlapci. Vím, proč je nechtěl. Pauli, zítra se u tebe stavím a domluvíme se na tom kšeftu, ok? A? Tak dobře. Takže čili půjdem na banku? No, jasný, půjdem na banku. Garáž je plná krivu, si chcete odstranit. Nějaký úplně podělaný blbý auto, že? Bolta nemám rád. Jo, dáme Bolta pryč. Melouch. Ano, Melouch. To je 19. kapitola. A tu si dáme asi příště. Tak no. Jo, jo, měl 182 ty vole FPS. Druhý den jsem zašel k Paulímu, tak jak... Tak. Takže pokud se vám tento díl na hru Mafia 1 líbil, dejte like. Pokud ne, dejte dislike, ale pokud ho dáte, napište důvod, proč jste ho dali. No a my se uvidíme u dalšího dílu na Mafii 1. Tím teda čus.